好，我是天下杂志未来城市的陈芳玉。我们今天非常高兴的邀请到我们两位市长来进行对谈，一位是我们的桃园市市长郑文灿，另外一位是捷克的布尔诺市长 Venkova。 布尔诺市长 Venkova， 你好，我是桃园市市长郑文灿。Dobrý den, jsem Markéta Vaňková, primátorka města Brna. Velmi ráda vás poznávám. Zdravím vás, pane starosto Čengu, a zdravím také všechny případné budoucí diváky. 好，因为两次是两位都是首次见面，所以第一我们要先请两位市长来介绍一下自己的城市。所以我要先邀请郑市长，先让我们的市长知道到底桃园是一座怎么样的城市。好，让我为我们的市长介绍一下桃园。桃园是台湾的这个入口城市，那是国际机场的所在地。那么进来台湾第一个城市就是桃园。那目前我们桃园的人口是226万人，是高科技的这个所在地，那也是台湾的非常年轻的城市。那我们的族群文化都很多元，那因此桃园展现了一个很大的成长的动力。那我们每一年人口成长平均都是3万到4万人。那我们也很愿意在产业交流，在防疫的经验，跟包括机场的这个营运，跟全世界各国的城市来交流。那特别是捷克，那我想捷克的布尔诺市跟我们桃园有很多相似点，那都是高科技的所在地。我们希望以后能够更多的经验分享。好，谢谢郑市长的介绍。那接下来呢，我们要请 Venkova 市长来为我们介绍一下布尔诺是一座怎么样的城市。Děkuji. Tak město Brno se nachází v východní části České republiky. V této části žije přibližně 1,2 milionu obyvatel, v Brně samotném je to přibližně 400 tisíc obyvatel. Můžu říct, že Brno je velmi atraktivní lokalita s dobrou dostupností odkudkoliv z Evropy. Dále bych ráda řekla, že Brno a Jihomoravský kraj je perspektivní oblast, kam se vyplatí investovat. Už několik nadnárodních koncernů zde našlo své sídlo. Za všechny bych zmínila například Thermo Fisher Scientific, Honeywell, IBM nebo Red Hat. Velké úspěchy máme na poli informačních technologií, v oblasti strojírenství nebo v oblasti počítačové bezpečnosti. Co je pro Brno naprosto unikátní, tak je význam elektronové mikroskopie. Mohu říci, já mám z toho velkou radost, že 30% světové produkce elektronových mikroskopů pochází z Brna. Tyto mikroskopy se používají například ve vesmírném vývoji, při výrobě mikročipů nebo velkokapacitních baterií. Dále bych také řekla, že Brno je uváděno jako místo, které je s velmi vysokou kvalitou, dokonce s nejvyšší kvalitou života v České republice. Také z pohledu expatů je uváděno jako velmi vhodné místo pro pracovní a rodinný život. A co je možná nejdůležitější, jsme považováni za velmi bezpečné město. Jedno z nejbezpečnějších v Evropě nebo dokonce v České republice, v celém světě. Máme tady několik výzkumných center, zmínila bych CEJTEC nebo ICRC. Tak, jak už jste i uváděl, máme tady poměrně významný technologický park Brno a našlo zde sídlo více než 400 dalších firm, které se zaměřují na vlastní vědu a výzkum. To je pro nás skutečně velmi významné. S tím je spojeno i to, že Brno je studentským městem, máme zde 10 univerzit, na kterých studuje přibližně 65 tisíc studentů. Nejznámější, nebo možná pro vás známá, je Masarykova univerzita a Mendelova univerzita. Teď bych možná poprosila o druhý obrázek, jestli můžu poprosit o druhý obrázek, obrázek číslo 2.
bych mohla poprosit o obrázek číslo 2 a budu k němu hovořit. Kromě vědy, výzkumu a inovací je město Brno zajímavé také tím, že se v něm nachází památka UNESCO. Je to vila Topenhat, která byla postavena v letech 1929 až 1930. Je to skutečně velmi významná památka, funkcionalistická, to znamená moderní. Zajímavé je zejména technické zázemí toho domu a jistě stojí za zhlédnutí. Další významné objekty moderní architektury v Brně jsou brněnské výstaviště, kde se koná každoročně světoznámý mezinárodní strojírenský veletrh. Co se týče kultury, ještě u nás významné to, že máme kladný vztah k kultuře. Ráda bych se pochlubila tím, že Brno je se prestižním titulem UNESCO kreativní město. To je asi takto základní, co mohu o Brně uvést. 好，那我们现在两位市长都对彼此的城市有一个基本的了解，那接下来我们就要聊一聊一个现在应该对全世界的市长都非常挑战的一个议题，也就是新冠肺炎的防疫。那首先呢，我想先请教 Vancouver 市长，就是布尔诺市在防疫上面呢有什么特别的措施，以及遇到哪些挑战，如何解决它？Děkuji. Já možná na úvod jenom řeknu nějakou statistiku. My máme v České republice v celkový počet nakažených přibližně 391 tisíc. Z toho v Brně, v našem městě, je přibližně 13 tisíc nakažených. Co se týče počtu úmrtí, tak v České republice počet je přibližně 4300. V Brně je to 120 osob, takže ta čísla nejsou úplně vysoká. Teď máme poměrně přísná opatření, která se vztahují na celou Českou republiku. Máme zákaz vycházení mezi 9. hodinou večerní a 5. hodinou ranní s nějakými výjimkami. V tuto chvíli jsou zavřeny všechny školy, základní, střední a vysoké a probíhá pouze distanční výuka. Jsou zakázány veškeré volnočasové aktivity s výjimkou procházek v lese, v přírodě, ale i to je omezeno počtem osob. Stejně tak svatby a pohřby jsou omezeny počtem osob na maximálně 10. Na veřejných místech se nesmí pít alkohol, jsou zavřeny obchody s výjimkou obchodu pro potraviny, drogérii, lékárny a podobně. Jsou taktéž zavřeny restaurace, je možno pouze prodávat jídlo sebou prostřednictvím okénka. Řekla bych, že ta opatření v tuto chvíli jsou víceméně dodržována, i když samozřejmě někteří občané mají za to, že nejsou úplně nezbytná. Dalším takovým významným opatřením je nošení roušek. V tuto chvíli máme povinnost nosit roušky ve všech veřejných prostorech bez nějakých významných výjimek. Co se týče kontaktu s cizinci nebo s osobami, které přijíždí do České republiky, a tedy i tak na nás se vztahují pravidla, která jsou platná pro celou Evropskou unii. To znamená, máme rozděleny země do tří kategorií, zelené, oranžové a červené. Ty země, které patří do zelené kategorie, tak nemají vůbec žádné omezení. Občané mohou cestovat bez jakýchkoliv dalších podmínek. Co se týče oranžových zemí, tak tyto osoby, které přijíždí, tak musí předložit negativní PCR test, když přichází do práce, do nějakého pracovního prostředí nebo do studijního prostředí, to znamená studenti, ale nepotřebují vyplňovat žádný příjezdový formulář. A co se týče příjezdu z červených zemí EU, tak tam jsou ty povinnosti nejpřísnější. Musí ty osoby vyplnit příjezdový formulář a zároveň se na ně vztahuje karanténa, případně tedy povinnost mít negativní PCR test. Pokusili jsme se zavést takzvanou chytrou karanténu, která měla směřovat k tomu, aby bylo co největší trasování a testování. Bohužel musím říci, že tento projekt nebyl úplně úspěšný. Vidím jako největší problém v České republice, že je právě nedostatečné trasování,
nedaří se nám vlastně nadefinovat všechny ty nakažené osoby a jejich kontakty. Proto si myslím, že dochází stále k rozšiřování té nákazy. Co je teď problémem v současné době, tak je nedostatečný počet lůžek v nemocnicích. Skutečně zejména malé nemocnice mají problémy v tom, že nemají dostatečný počet lůžek, zejména intenzivní péče. Připravili jsme se na tuto situaci tak, že jsme vybudovali novou záložní nemocnici, která v tuto chvíli je v Brně připravena, ale zatím nebylo nutné ji využít. A tuto nemocnici jsme vybudovali právě v prostorách brněnského výstaviště, o které jsem již hovořila. To jsou asi ty základní informace ohledně našich opatření v současné době, byť věříme, že do budoucna se budou ta opatření zmírnit. 好，我们接下来我们就请郑市长来分享一下，就是台湾这次在防疫上面其实做法还成绩还蛮亮眼的。那桃园作为一个台湾的一个入口的门户，那我们是如何因应疫情？我刚才听到捷克采取了非常严格的管制措施，那台湾的防疫对策可以分作六月之前跟六月之后。那么六月之前哦，其实台湾的防疫工作也是很严格管制，包括这个国境、医院跟社区，好，这三层的防护哦都采取严格的对策。我们入境管制哦，那么在机场就要筛检，那如果没有症状，那他必须要这个居家检疫，好，或居家隔离14天，或者到隔离防疫旅馆去住14天，那确定安全了以后才能够离开活动。那不分本国籍、外国籍都是如此。那在严格的时候，那么我们外国籍哦，除非是有外交或商务的原因才能够入境。啊，所以国境的部分我们防卫的不错。那我们也在当时哦，那么采取防疫车队的方式，避免搭乘这个 MRT 或者是公车，好让这个入境者哦跟一般的国民不会接触到。那到了社区的部分哦，我们只要跟这个确诊的病患有所接触，我们经过哈这个手机的追踪系统，那么追踪出接触者，那调查了他的这个接触史以后，那么也要进行居家的隔离14天。那这个三层的防护哦，让台湾的疫情相对来说是这个非常少的。很多人以为说台湾离中国很近，应该会第一个沦陷。那么结果到目前为止哦，那么台湾的这个总案件只有584件，那么在本土感染的只有55件，大概只有10%。那死亡案件只有7件。那我想这个在全世界各国来说是少的。目前为止都没有什么新增的本土案件，都是入境被筛检出来的。那当然我们中间采用了很多的方法，包括像防疫车队、防疫旅馆，包括在疫情期间从国外入境的不能够搭乘这个公车或大众捷运系统，那也包括我们医院在疫情的这个比较高峰期停止探病，那也包括我们学校、公共场所，包括搭车都需要强制戴口罩，然后需要用量测体温、用酒精消毒。我想我们做得非常彻底。那不过因为台湾在防疫的物资上哦，我们提早做了准备，我们在2月份就开始进行防疫物资，包括医院的准备。所以呢，我包括桃园在内，我们生产了非常多的口罩、防护衣，或者是酒精，包括手套、面罩等等。那这些物资很充沛，那我们在防疫之前物资就准备好了。那甚至我也捐赠了很多物资给我们的姐妹县市。好像一样跟布尔诺是姐妹市的美国的 Dallas County， 那我们就捐赠一些物资给他们，好让他们
可以 有感受到我们的支持。那我是觉得台湾的防疫经验，要有良好的健保、良好的网路，最重要有公民的这个公民的这种认知哦，每个公民都配合的话，防疫才会做得好。那六月之后，我们有解封了国内的活动，那不过呢，大型活动、室内集会还是一样会戴口罩。那希望能够降低哦群聚感染的风险。那到目前为止，台湾已经连续有超过这个两个月哦没有本土的案例了。我们虽然有严格的隔离政策14天，但是我们的方法是友善的，是高科技的。好，他在旅馆或在家里隔离的时候，我们用手机定位系统确保他不会外出。那他如果需要买药品或买食物，我们也会由我们的政府部门的人提供给他们。所以基本上这14天真的违规外出的都非常少。好，我想再请问郑市长，就是说我们的产业还有人民的生活其实难免还是受到了一些疫情的影响，那我们政府有哪些振兴措施？我们在疫情期间有些产业是衰退或者是失去商机，所以我们有提供紧急的贷款。那像我们主要两家航空公司华航跟长荣就分别得到了200亿台币的贷款。那我们受到影响的企业可以申请包括薪资补贴四成。那劳工的部分它可以有新台币10万元的无息贷款，或者是1万元到3万元左右的这个补贴。那一般的国民我们发行的消费券3000块。那我们地方政府像我还发行了在夜市使用的夜市券，可以让大家增加消费。所以我们在疫情期间到现在，我们的经济成长率现在是到达1点多，快要2个百分点。所以事实上包括我们的电子产品的出口，事实上是成长了20%左右。那所以相对来说，我们的这个经济没有受到太大的影响。同样的问题也想要请问，市长，就是布尔诺市有哪些振兴措施？Děkuji, tak u nás ta opatření jsou zejména z té centrální úrovně, to znamená z úrovně vlády České republiky pro celou Českou republiku. Ta podpora není plošná, je samozřejmě zaměřena pouze na ty oblasti, které jsou nejvíc dotčeny pandemií koronaviru. A tady v rámci těchto oblastí je poskytována finanční podpora. Je několik dotací, dotačních titulů a kompenzací, které jsou právě pro oblast cestovního ruchu, kultury, podnikatelů, kteří nemohou teď provozovat svoji činnost, to znamená třeba gastronomie, hotely a podobně. Celková částka, které bychom mohli hovořit, je přibližně 300 miliard českých korun, která je investována nebo poskytnuta tady na tuto. Co se týče naší podpory ve městě Brně, ta nemůže být tak rozsáhlá. My nemáme tak velký rozpočet města Brna, abychom mohli poskytovat finanční podporu v nějaké významné výši, ale také se snažíme podporovat ty subjekty, které byly dotčeny, to znamená opět cestovní ruch, gastronomii a kulturu, to jsou nejvíce postižené oblasti ve městě Brně. Také jsme jim poskytli určité úlevy, určité finanční kompenzace a samozřejmě se snažíme a budeme se snažit do budoucna jim vycházet i dále vstříc. Ale musím říct si, že ty možnosti města Brna nejsou finančně tak významné.好，我们现在两位市长其实对彼此的城市都有一个初步的了解了，所以我们期待等疫情比较好转之后，两个城市或许有更多的交流和分享。那这部分我们想先请郑市长谈一谈，你比较期待说桃园可以跟布尔诺斯有哪些的交流？我想布尔诺斯是一个很迷人的城市，有高科技的产业，有悠久的历史跟文化。那其实我自己也看这个
米兰昆德拉的小说，那我知道他是出生在布尔诺市，那遗传学的开创者孟戴尔也是出生在这个城市，那更重要，他应该有很多的好条件，那包括我最近知道哈，我们桃园用 GoGoLo 做了一个 GoShare 的系统，让机车可以共享，那布尔诺做了这个 Skoda， 做了一个这个也是一个这个共享机车的方案，我想这我们两个城市哦，有很多的创新的 idea 都是很接近的。那我觉得将来我们在这个方面可以多多交流。那而且最近以来，我们发现捷克跟台湾哦距离拉近了，我们都分享着很自由、民主、哦人权的价值。那这一点是我觉得是超越哦这个距离的。那请问市长对我们未来跟桃园的交流有哪些期待呢？Děkuji. Já začnu tím, že jsem velmi potěšena, že jste zmínil Milana Kunderu a dokonce to, že jste četl jeho asi nejznámější román a samozřejmě jsem také velmi potěšena, že znáte jednoho z našich bývalých občanů, pana Mendla, který je skutečně světoznámě proslulý. Takže to mě velmi potěšilo, za to děkuji. A jak bych si představovala, nebo jak bych ráda měla tu spolupráci mezi našimi městy do budoucna? Já si myslím, že ta hlavní oblast, ve které bychom mohli spolupracovat, je oblast právě vědy a výzkumu, která by začala už v rámci spolupráce našich univerzit. Já už jsem zmínila ty dvě nejvýznamnější, které už projevily přání spolupráce. To je Masarykova univerzita a Mendlova univerzita. Na to by navázala spolupráce v rámci vědecko-výzkumných institutů, ústavů, to je zejména CEJTEC nebo ICRC, což je Centrum klinického výzkumu. Budu samozřejmě velmi ráda, abychom si mohli vyměnit informace ohledně sdílených dopravních prostředků. My tady zatím máme sdílená kola. Chtěli bychom ale rozšiřovat tu službu o sdílené motocykly, elektromotocykly. Ten projekt jsme měli připravený, ale právě kvůli pandemii koronaviru bohužel nyní ještě není realizován, ale protože vím, že u vás je to poměrně hodně využívané, tak tuto problematiku bych ráda s vámi také řešila. Samozřejmě také otázku Smart City, protože vím, že i tam jste poměrně daleko a my bychom chtěli být městem, které je Smart City, ale ty kroky, nebo většina těch kroků nás teprve čeká. Samozřejmě budu ráda i za jakékoliv další vazby mezi našimi podnikateli a tam bych nechala ty kontakty hodně na naší hospodářské komoře. Ale jak říkám, jakákoliv spolupráce by z mé strany byla velmi vítaná a myslím si, že město Brno a Jižní Morava má co nabídnout, i co se týče toho turistického ruchu, kromě Vily Tugendha, kterou jsem zmiňovala, tak tady kousek od Brna je další významná historická oblast a to je Lednicko-Baltický areál, který by určitě také stál za zhlédnutí a za návštěvu. Taiwan si 工业产值最高的城市，高科技集中的城市，但是我们确实 把 Smart City 当我们主要的方向，所以我们有针对将来的这个绿能、人工智慧，包括这个 IoT 产业，我们做了很多推动计划。那我觉得城市之间要多做交流，那多做了解，我相信桃园会是布尔诺的好朋友。那今天跟市长的对话，我觉得市长是很有远见的，很有智慧的市长。那我们愿意一起来推动更长久的交流。好，谢谢两位精彩的分享。我们还剩下一点点时间，两位对于彼此的城市还有没有什么想要进一步了解或是提问的？Děkuji. Já bych chtěla také ještě zopakovat znovu, že bych byla velmi potěšená, kdyby ta naše spolupráce mohla nějakým způsobem probíhat, protože to, co jsem se dozvěděla dnes od pana starosty o vašem městě, tak skutečně je velmi zajímavé a myslím, že bychom se mohli vzájemně
obohatit v těch oblastech, které byly zmíněny. Myslím si, že bychom se toho mohli od vašeho města spoustu naučit, ale pevně věřím, že i naše město s některými našimi možnostmi by i pro vás mohlo být určitou inspirací. Možná konkrétní otázka, jestli máte nějaké informace o tom, že by i vaše univerzity chtěly spolupracovat s našimi vysokými školami, jak už jsem říkala, u nás ten zájem má zejména Masarykova univerzita a Mendelova univerzita. Takže dotaz, jestli víte něco o snaze nebo o vůli spolupracovat mezi univerzitami vašeho města a našeho města. 我们桃园有十六所大学，那刚刚市长推荐了两所，我很快的会找出两个以上的大学跟 Bruno 的大学合作。市长有什么还想提问的吗？如果疫情能够在一定的时间解封以后，我觉得可以安排市长来台湾访问，你一定会喜欢桃园，或者我去布尔诺访问，我相信我也会喜欢你们的城市。那到时候我们也可以把这个大学的合作，我们有很好的大学可以一起参加访问。好，谢谢两位市长今天非常精彩的对谈，然后也达到了一些具体 的共识。那最后呢，要请两位市长帮我们写下，就是我们对于未来我们各自的城市能够对这个世界有什么样的贡献以及期许。我们先请郑市长。写的是，我写的是台湾 can help， 台湾能够贡献给这个世界，那我们愿意一起来。来，我们先请市长签上自己的名字。好，那我们今天就非常谢谢两位市长今天的精彩的对谈，我们也期待两个城市未来的进一步的合作，谢谢。Děkuju moc, děkuju za velmi příjemný rozhovor. Budu se velmi těšit, že se někdy potkáme nejen prostřednictvím online přenosu, ale i osobně, ať už by to bylo v Brně nebo u vás ve vašem městě. Byla bych velmi potěšená, kdybychom se potkali nejen my dva, ale samozřejmě, kdyby začala i ta spolupráce mezi našimi občany a vašimi občany, našimi studenty, abychom mohli vzájemně poznávat naše města. Myslím si, že by to bylo velmi přínosné a těším se na to.好，谢谢。